Ahoj, vítejte u mého hotspoje. Jak si udělat do Minecraftu Zombies mod. Takže musíme si stáhnout modloader a Zombies mod. Tady vám ukážu. Tady co tam všechno je u toho videa. Tady toho všechno tam je. Ještě tam pak speedhack. Tu tohle. XAFly, no clip. Je tam jako ještě XAček, tenhle. Mody no, bílý jsou diamanty, světlé mody je železo, žlutý je zlato, tmavé mody jsou lazury a uhlí tam nezobrazuje. No. A už vám ukážu, Faps, vám ukážu, jak se to nainstaluje. Jo, to uzeme si modloader, napíšeme procento, app, data, procento, já to, co nemá. Tak. Je to, jak jsem to dělal minulý video. Je tohle, ale to jsem nepodařilo. Tohle otevřete. Tak, vymažete metafin. Zavřete modloader. Tak classes. A pokud se vám tady neudělá služka zombie, tak si ji uděláte zombie, otevřete tohle, dáte konflikt a tam všechny souby z tohohle dáte do zombie. Pokud jste zvyklí zvedat to entem jako fajmu, tak mít to x sem napíšete space. No a pokud ne, vám to jinak nebude fungovat, jedině space nebo tohle. Zapneme Minecraft. Ukážu vám to v single i v multi, takže tady máme single. Vidět, že teď to bude zobrazovat HPčka, různý zvířat, tady by má jako jenom 2 HPčka. Vám ukážu ten speedhack, to je tohle. Když sprintujete, mám lagy kvůli tomu debilnímu dešti. Pak tady je ten no clip, takhle různě. No, jak tady můžete vidět, tak tady je ten, takový ten XAke, vidíte úplně všechno. Mám ty lagy kvůli natáčení.